Zastřelili Frantu Mrázka. Sakra! Volal mi Vermeer. Jak vám můžu pomoct? Tenhle ten švenejt. Dost nebezpečný hříchy mládí, ne? Tohle přece měl zůstat pohřbený. Vykoupím ho v jeho vlastní šťávičce. Úplně převratný by bylo, kdyby se sebral. A už se nikdy nevracel, Milana. To bude. A když ne, tak... Zmiň, kurva! Kedy se premeníme na zoufale zvěra? Čo nám chcou ještě vzjať? Sar na to! Prácu, priateľov, rodinu, život. Všetko. Až kam jim dovolíme zajsť? Zamat zdrsnil a rozdrásal nám srdce. Krehká hranica dôvery bola porušená. Z baránka sa zrodil vlk s dušou plnou chladnej zloby. Túžba po spravodlivosti sa konečne prebudila a je smedná po krvi. Dejte mi mu ženu, kurva, hned teď! Hranaři. V kinách od 8. decembra.